No a samozřejmě nesmíme zapomínat na horory, protože ty jsou pro Oculus jak dělané. Podíváme se do Alone in the Rift. Takže jsme v lese. Cthulhu obecné žije v lese, žije v lese, žije v lese. Tyjo, ale ono to opravdu má takový lovecraftovský nádech. V horách šílenství. Takže budu chodit podél světýlek. Protože jak víme všichni, kdo jsme hráli Alana Wakea, když je někde světlo, tak je tam bezpečí. Běhat nemůžu, takže do bezpečí nedoběhnu. Zde můžu říct jednu věc. Já se v noci v lese nikdy nebál. Nicméně dívat se na filmy typu Blair Witch a další záležitosti, kde je a chtěl jsem říct, kde někdo bydlí v lese a má tam domeček a chce zabíjet jiný lidi. Nejenom, že se mi točí hlava, ale ještě mi po ní běhají mravenci. Paráda, zdrháme, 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 nevíme kam a zdrháme. No, sugestivní hudba, no, děkuju vám za ní, no. To je fakt jako super. Ne, ne, tak nic nejde, strom. Ale něco se stane, ty smyčce jedou. Ty smyčce jedou. Baterka moc nesvítí. Malý holčičky na mě takhle, no to je fakt výborný. Malý strašidelný holčičky. Nebo to nebyla holčička a ono je to celkem vlastně jedno. No dobrý, tak to by možná stačilo. Everything is stable. I'm starting the generation of the universe. Okay then, looks like your adventure is going to start soon. You'll be transferred in a dream created thanks to the data we collected. I'll explain this later in detail, but do not remove your virtual reality device. It is directly linked to your cerebral activity. Hey, check this out. Something is weird. Yeah, what's going on? The generator is out of bounds. Don't worry, we can fix that. I tried to refresh the process, but it's too late. He's already inside. Tohle je skvělý. Když to můžeš chodit, tohle je úplně výborný. Kdyby si člověk představil Silent Hill, který by mohl projít tímhle způsobem, přímo uvnitř, tak by to bylo úplně epický. Chodba je celkem dost strašidelná. Tady je nějaká židla, ale není to asi to ono. Zasíná to. Ne, já nechci tmu. Já musím zůstat ve světlech. To zní jako nepouští mě. Tak do toho nejdu. Tam, kde není světlo, tam nejdu. Ne, ne, světlo! Oculus Rift je fantastická hračka, ale musí ještě ujít kus cesty, abych se kvůli němu vzdala konzole. Ne, dobrý to bylo. Co děláš? Já konzole riftuju.